Just your thing? Hele, už jsem na to odpovídal. To bylo velice, velice špatné z tvé strany. Oh. Tady zaflosu a zabiju. Takzvaně doloby, bráško. Aaaaaah! Popal! Ej, kurz, ty vole, jej. Ty k***o, jedné betí na hlavu! Majťák stárli. A Instagram Novaš. Ty oni byli... Microphone muted. Vždycky. Čau Jirko. Fakt do prdele, naserte si všichni. Tak víš, když si dávno, tak ta stará meme komunita, tak to bylo za každým. Kamene se dneska dám jumping, takže to je super večer. A teraz ty kokos, se objevilo toľko plešatých streamerů, že už to je jenom móda, chápeš? Vezmi si, a? Na začátku boli traja plešatci. To bol Rest, to bol Žolík a to bol Agrelus. A onom sa ta pleška začala rozvíjať. Ja mám plešku, potom Eiro má plešku a teraz všetci si dávajú mám plešku. Mám hlad. Lebo teraz proste 90% CZSK komunity má plešku. Nic nevadí. Mega night. Jo, tak se tady do mikrovlnky, však říkám, že mě to pálí, jebeky. Ty to zase, že to nevím. Ty potkání kryso! Ty teda z gryzla znovu. A jako to se ale jako! Sedla jako ty vole, to byl Arrow. No tak to tam jsi si. Velmi dobrou vypínačku GG, jo. Kamo řekl, že Alka něčí jméno správně jednou. A však to je úplně jedno, podívej pro co jdou radši. Taková insurance, aby vyhráli, tak vemu robota, tam peši. Ale ne, tak tam šlo vidět, že Nekros je trošku nevyspělý dítě, už jen podle toho, že mi dá takedel, potom co se mi málem beatnul 2v1. Aj, Nekros. A to nevadí, kámo. Jirke mu řekl dobře, no ty prišiel Instagram a blikol mi, že buďte vždy v obraze, zapnite si notifikácie. To je krásna vec. To je sa najväčší stračka. A zrazu mne, proste prídem, spím a nome o 3 ráno. A ona, že preboha Krista, kde horí. A nome, čítam správy, vieš, s rozlepenými očami a že... Ahoj Halien, podporujem ťa už týždeň s bratom. Poslal by si nám ovú medlas a že... Swipe. Kamu mě strašně bavilo snipit ze vino, já nevím. To bylo strašně příjemný. Vy jsi snipil ze vino a prostě se ho hitl. Vyhrá to Instagrameři, nezvak. Kamu p*** to tak pálí, já to můžu žrát legit. Než legita, já jsem měl jít hrát. A něco, co se jmenuje snad nemá trepy. A taky se tomu říká upikexování enemáka. Já jsem ty followy radši vypla, protože... OP Gangy 35 tisíc. Počkej, schválně, již byste neviděli držkou, nebyla ta reklama. Počkej, schválně, jestli máte nějaký zprávy. Čau Alexis. Takže se jmenuje OP, ale záleží, jestli tak jmenuje i na Twitchi, že on se může jmenovat jinak. Založení už tu 221, tak se asi nejmenuje na Twitchi, no. Polo by radši vypla, protože... Ježiš, ty p***. Já se schválím za stromem. Já pod mostem. Pod jakým stromem? Kámo, tyhle OG auta. To, co tam bylo. Tady tohle auto. Kámo! Co mě? Co to je za smutný feature?
Dáme se na přečnou. Pojď to. Mám málo. No nás prostě zabije jeden. Skylar nás. Skylar, ty vole. Všichni 13. Ježiš. Čekaj na chat, čekaj na drop. Jenom chatem. Kam legit dříve, já si pamatuju, že Orin streamoval a host má třeba 7 hodin krátek. Že se učil třeba s double edit bindem. To je právě akorát, jo, to je přímo do toho, do rytmu. Ty piču, jak se vyhýloval? Co máš k večeři? Jídlo. Jsi v season 3, před dvoma rokmi ty petega. Počuvaj. Season 3, ne? OK, toto definitívne nebol klip, ktorý som hľadal. Skoro. Do prdele! Ja som tam chtiel naskočiť a ono mne to sejme. Vole, kravina to je. Fuck. Kravina. Ty piču, ja bych měl nervy. Kámo. Klid mi to někdo prosím, ať to je úplně do highlightu tohle. Tady nějaký snipe někomu do videa, viď? Jak je možný, že když mi neměl trash PC, tak ten stream vypadá líp než teď. Kámo. Klid mi to někdo prosím, ať to je úplně do highlightu tohle. Tak je měl hlasminy. Kámo, počkej. On má legit tady hlasminy jak tanglová v klučičí verzi. Kámo. Když mi to někdo prosím, ať to je úplně do highlightu tohle. Nemá? Jsem píčus, dobrý rok, se máš bánce, že mě blej kokot, píšeš hovna, spánu si se. To je nějakej snipe někomu, do videa, víš? Nemá? Tady tohle. Když mi to někdo prosím, ať to je úplně do highlightu. Já nevím, já se na ní nedívám jako, jak vždycky vidím, jenom třeba jsem tam jí rekord, ty píče na Twitteru, že? Ale trochu. Ještě ten typek nahoře. Jiný si piče jako OG. Ty kokos. Ho! Kam nechápu doteď, jak se nevšiml nebo neslyšel toho týpka. Tak to jsem ani nehrál Fortnite. Kam lidi, jak jsem měl hlad, tak jsem mi... Tak já už ani nemám hlad, prosím. Pidžo to pálí. Nevám, že ještě vidím streamu. Ty pičo, OG zone was the blood toxic zona, vole, pojebaná. Pojebaná mrtka to byla ta zóna. To je insane. Ten týpek byl letit totálně free na full box prostě. Ale v tu dobu to prostě nikdo neuměl. Čum? Čum leží tady, čum? Čum leží v téhle situaci? Teď kdyby zhrál, tak mu tam dáš vole stěny a dáš trepu, ale v té době prostě to by to nikdo neudělal. A jako kurňa, co